Tak a máme tady začátek zápasu. Max hodně podsazený. Oh, dobrý calf kick. Hodně dobře trefený. Dobře načasovaný. Pavel s rukama dole. Oh, pěkná kombinace. Max hezky pracuje se vzdáleností. Mít dovnitř, ven, vycukat si Pavla. Max vypadá hodně soustředěně. Oh, pěkný, dobrý high kick a konec zápasu. Tak to byl neuvěřitelný high kick. Neuvěřitelný kávo. Wow, tak to Max předvedl opravdový peklo a skvělý high kick za zhruba minutu. Max hezky. Moc dobrá práce. Klobouk dolů. Jsem zvědavý, co nám režie ukáže, jestli to šlo nejdřív na nohu, pak na hlavu, nebo jestli rovnou na hlavu, protože tady vidíme ten úvodní calf kick. Jo, šlo to nejdřív na nohu a pak zkušeně na hlavu a pak už bylo o zápasu rozhodnuto. Krásná nádhera. Kombinace. Naznačit si na nohu, lehce jenom čuknout a hned očlápnout a znova to zvednout na hlavu. Do protipohybu, Pavel šel doprava, proti němu šel ten high kick, tohle z toho, o tomhle bylo rozhodnuto. A pár kladívek na cestu. Nejdůležitější ukončení poprosím oba borce do středu oktagonu. A vítězem se stává po prvním kole Max Handanović!